Dejte jim padá sníh. No, když jsem byl u Větnamců, tak tady popadávali lekce. To my v Praze nemáme. Tam ne, to je fuj. Tady jdem do Poliany. Jo, jdem do Zárky, do Zárky. Jo. Dekl má dobrý nápad. Jo, tam se dlouho nebyli ve Zárce. Já tam nebyla nikdy. No, tak no, to musíme procvičovat. No to asi nebude auto, ale jako tohle. Třeba tam bude zóna, i když vždycky je spíš dole. Hej, mohli by se pak vnoci na to GTAčku. Klidně můžem. Já jsem se díval na ten Overwatch a je to jako... To je dobrý jak prase. Taky můžem, taky mám. Já nemám právě. Já si ho kup. To je úplně úžasná hra. Hey, I love it. To je jak WoWko, ale takový akční. To je jak WoWko, ale takový akční. Fakt to je úplně luxusní hra jak prase. Je to chytlo jak svině. Reaper úplně nejlepší. A ještě ten těžký, ten... Roghorn. Jo, hej, ten je dobrý jak prase, no. To tak mám rád. A Stacy ještě. Tracer. Ne, stejte. Ty jedno, ale rozumíme si. Ale já ti rozumím, nebojte. Hej, ale Over by si mohl koupit po téhle hře a dát ho stahovat. To je fakt dobrý jako vado, úplně luxusní, úplně fakt úplně nehorázně dobrá hra. To fakt, to jako to, kdyby jsme hráli všetci, to by bylo úplně super. To mě baví jak prase, to je úplně... No, ale pak musím podívat, co to je, jak vypadá. To je Overwatch, to je Warcraft, ale jakoby máš tam takový... Nevidím sem nikoho padat. Healery, tanky a tak, ale je akční to taková střílečka, kde máš spely, bych jo, řekla, máš ale kouzla, to hodně akční. Ale je to úplně kurevsky zábavný, fakt hafo dobře. To fakt úplně nehorázný, to je zajímavé, to by mě zajímalo, no, samozřejmě, že by to zhodí, místo mě to na střechu. O, UMPčko, výborně. Hej, ale to by som mohli hrát všetci, to by bylo dobrý jak prase, ty vole, to by som potešil. Trojková vesta, nice. Že by sa ho tak střídali, GTAčko, Over a toto, ty vole, to by bylo úplně super. Já jsem si koupil včera ty auta, to Demolition Derby, tu novou hru. Ano, a, jako, a dobrý. Jo, prdel jak svině to je, ale to chce hrát fakt ve více lidech. To je, jakože to hraje s lidma po internetu, ale já si myslím, že kdyby se tam navzájem bourali, tak to bude větší prdel, než když to hraješ sám, víš co. To jo, no, my jsme právě hrávali v Flatouty dvojky. Na lankách, byla tak. A tak to tě bude bavit, no. Myslím, jo, hoci ta zóna je peckovní, kámo. Kaž? Klasika, když jdeš do Zárky, no, tak co čekáš, bože? Bohužel asi ty auto teďka koupit nemůžu, protože brzo bude Battle for Azeroth. Hej, Marek, no jasně, takže. Marek píše, že si to máme koupit, podporuje. Hej, to bych dal. Brděl, jo, ten Overwatch, víš? AKčko s kompenzátorem. Jo, po tady té řadušiku, tak si to koup a jdem. To nestojí, to stojí 29 dolarů, ne, nebo něco takovýho, ne? Ale to se dělá, to stojí si 30 euro teď nějak. No, to je v pohodě. Hej, to bys mohl dát stahovat, jo. To fakt to bych úplně... A já si myslím, že to není nějak jako velký. A tak on má rychlý internet, to 10 mega stahuje, 10 až 12, takže půjdu. No mě taky právě to vždycky za chviličku stažen. To je takovej megaloot, tady M16, ty vole. Právě měl menší orgazmik tady. Hauku, kdybys viděl, co jsem teďka našel, tak bys měl taky orgazmus. Ups, dobrý, jo. Nespadla jsem úplně. Já jsem úplně čekal, kdy se to stane komu tady vedle. Já jsem právě si dával pozor, schválně. A neobrálo mi to ani trošku. Tak to... To seš... Ty vole, další, Tak toto jo, hej, tak tady můj M416, to úplně nejlepší. Hej, tak tenhle barák, hochu, ten se vyplatí. Já mám uzinu. Hej, prosím, berte mě pažby a tak, jo? To víš, jo. Budu je brát, ale nebudu ti je dávat. Tvé zase jsi je zabil. To má prdel. A pak mě Turek mě zabil, no. Ne, počkej, já ještě potkám. Hej, přisahám. Hej, kdo mě hodil, mě vzdá v uši. Už to začíná, jo? Jo. Zase šeškárna, ty vole. Tak se mi prdeli, no tak co, vole. Klasika, jsme co nejdál od zóny, nikdo nehrozí, že by se přijel. Trojková helma, výborně. No tady zase... Hej, kdo mě tady vybíjí ty okna zase v tom baráku, ty vole.
To z Turci tady dělají nesmysl. Ne, já jsem v baráku. Nemám náboj, abych mohl střílet. Vidím zde M416. Hej, kdo tady se střílí? Aha, tak kdo mlčí furt. No to asi bude. Hoši. Hej, musíme přežít, najděte auto, protože já mám fakt dobrý loot, ty vole. Jo, dobrý. Ty vole! Ona mě fakt dala čočku, ty vole. Já tak jako se tak mi na ní mířím a tak jsem se jako netrefí, jo? Musíš to trefit, ne? Ty vole, jsi mě knopil. Tak, tady je M416 a nenechám ti tady ani hovno za to. Musíš vzpomínat, že to dělá. Jste někdo viděl dvojku vole, bez toho řekněte. Ne, fakt nezabijí mě. Ty vole, jak já mám bílok. Hej, kdo to hodil ten flash, ty vole? Nic. Počkej, musím střídat na nohy, abych se nerozbila tu helmu. Pohoda, ne? Tam to. Já tě zvednu a dám ti lekáru. Já jsem taková hodná a střílím tě jenom pod nohy, ty jo. No a pojď se, kolik mám HPček, ty jo. Věř mi, že už by se neměl žádný, ty bych chtěla. Já vím, že jo. Ne, já vím, že jako sranda teď, ale jenom to auto najít jenom, víš, pak jako můžem pokračovat tady v tý. Ve friendly fire. A tam je bugina. Tak když se tady každý kempí, tak já prostě musím trénovat jako to střílení na někom. Do koně zrovna. No, tak na koho jinýho, že jo. Ještě zkoušte pro tu buginu tam, na žluté je. Hodná, já si dám počkej, ještě jsem hangáry. Na žluté, okej, okay. Běžím si tam. Kurva, já se na moment zastavím, abych dojít do jídlo, vole, on mi tam běhne, vole, tahni vocu toho ludro, vole, ty jsi na lutě, ne, vole. Co ho měl zabít, že jo? Jo. Jak dostává řečku. Víš to, tahni, tady, vole. Ty čupíš a běžíš, máš si stoupit, poběžíš rychleš. Aha, já jsem byla skrčena. To má přátelská rada, jenom na to. Pojď se, kolik to zase do prdele ubralo, vole, Nikole, vole. Děláš si prdel? Vole, tam hodí granáty, vole. To je vrchol, vole. To je vrchol tady té hry dneska, fakt. To máš za to lutění, vole, těžký, vole. Hej, a teď ještě můžu přejet a udělám to omylem. To je dobrý. Jednou ji omylem boxnu, vole. Omylem, jednou. Tak dvakrát. Ty a já jsem neviděl, že jsi to ty, já jsem neviděl. Já jsem tak na blízko neviděl, že jsi to. Pojď, tady ten barák ještě nebyl už, ne? Ženy nezapomínají. No to. A vybalí to vždycky v nejméně vhodnou dobu všechno. Nic, běžíme, ne? Musíme najít auto další. Hej, tady není kára nahoře, byli jste tady nahoře? Kdo chce se mnou? Já nemám jo. HPčko. Já už ne. Máš lékárnu aspoň? Nemá. Potřebuji na ti tam lékárnu, vole. Ne, dobrý, já to vybandážu. Já tady mám painkillery. Hej, Simčo, pojď, naber mě a jdem najít auto. Tady ty seš. Mám motocykl, tak se poberem, pojďte, pozbírám. Já jedu se Simčo, No prdělej. Já jedu s tebou. Tak já se dohýluju. Počkej, já si zastřelím Dušana, ale. Můžu? Jede, jdem! Tak, naviguj. Je, Nikle, to je aj ze sajtkou, Co to bylo za rany? Nevím, někdo po mně asi šel? No, po Dušanovi, jo. Aha, okej. Okay. Pane bohem. Turci běžíme, paráda. Dělaj, já si nám energii. Vole, tak běží naproti. Vůbec, vole. Jedu za žlutou teda, jo. Jo, kurva, na motorce s koněm, vole, to je špatné, vole, nemám šanci. Hodně štěstí. Ale hodně štěstí, ale tak poletí, já to aspoň že? Ustojím, že jo. Hej, naviguj, nikam mám jet, jo. Na žluto, jeden. Piče, už jsem tam měl skoro tu lékárnu. To mám jet tady. Na žluto. Je nějak člověk. Normálně, to vidím, vole, že se nemůžu napít.
Bere buky, pojď. No to musí narvat. Hej, já jsem viděl, vole. Že... Hej, kurva, vole, já tam nejsou, vole. Já jsem viděl, že projeli kolem nás na to motorko, na jednou loď a stáli na místě. Ježiš, přes rožek a to, no to vůbec. Ochu, to neprorazíš, zabiješ nás. Vole. Ale vidíš, jak jsem to sofistikovaně projel? Já to nenamotal, tu bandáž. Já taky ne. Tak se to... Ne, to namotala? No, můžeš jít takhle, to bandáž se motá. Já nemám žádnou bandáž, šit. Ty nemáš lékárnu? Ne, nemám nic. Aha. Zastavte, zastavte. Tak zastav tady někde, on má někdo. No ne, tady je, no to je, no tady stejně mu to nebude. Tak tady to ne. Jsem bandáže, Riko. Já nemám, jako, já ti můžu dát bandáže. Já mám pod sebe, mám bandáže, nebo Turku ne, nemáš. Počkej, kde seš? Tady jsou bandáže, když... Nemám, já mám dvě bandáže, no. Já si myslel, že tě dá někdo lékárnu, jako. No my nemáme. To motej bandáže, rychle. Motám. Tak sedej, budeš teď řídit a pak jenom naskočím. No tak já ti dám ještě pět, ať můžeš to po cestě. Ono přejede, ono přejede. Ovno. Turci jedem. Jde? A opatrně jde. Motám. Mám je to pichnout? Vůbec nic nepichá. Jedem přes Rožnov, ne? Jo. Už jedeme moc rychle, shit, a dobrý, já mám to vzal teď. To dáme. Co mohli dát? Hej, já bych měl na modro, tam tím most bych tam dal. Že my musíme na ostrov. Chceš to? Tam budou jedný lidi, si myslím. Na modro, jeď. Jo. To je jako přes povčík, jo? Ne! Proč nemůžeš jít normálně, vole? No vole, hotovo, kasu mrtvé, vole. Kurva, tě dostřelím, vole. Požijte si to. Proč já ho vůbec vedám? Můžeš řídit? Jo. Jo, ale musíš jít opatrně, protože... Já se musím bandážovat. Už nemám počkej, bandáže. I vole! Ochu! Co se zase stalo? Když si to kloklo, vole, musíš ti sorry, no. Píčo, vole, jo. Mě nejde přesednout. Jo, dobrý, ty že? Já ti dám lékárnu, koňu. Já myslím, až ten druhý. Jo. Dobrý. Kde jsi vzal, tady, vole? Ahoj. Ahoj. Dám ti, jo, vole. Kde? To je blízko, to je blízko. Jdem. Počkej, když si dám penky, Mara. Ty vole, my jsme to přežili s neklem, to jsem ani nevěřil, vole. Jsem čekal, jak nás tady někdo pod snipeři nebo něco. Hej, děláš si prde, ale ten si chodil. Chodil, že to mám to takovou výbuch, podívej se na to, vole, taky má hrkači. A to je dobrý, jestli. Jsem volej po nás. Já nemám nic, já mám hej, tak to jsem nečekal, že to přežil, to jsem fakt nečekal, jako regulárně nečekal. Jo, jen to dáčku, no. Já už nemám painkillery, bandáže, nic. Já taky ne. Já jsem taky úplně durk, nemám. Ježmarja, vole. My jsme durk, protože... My jsme durk, protože to někdo vysypal, tu buginu, vole. Turci to vysypali, buginu. No já, vole. Tady do baráku vedle ještě. Ty vole, co to zas bylo? Ne! On nás zas otočuje. A jo, dobrý, jedem dál, nic se neděje. Jako viděl jsi to takové malé hrbol, vole. Viděl, no. Ne, ne. To ty znáš, vi? Jo, úplně. Já mám poslední bandáž. No jedem, ty jo. Kde jste vy dva vůbec? Já se rychle podívám do poslední místnosti. Hej, Dekle, přísahám, že nechápu, jak žijem. Vůbec to nechápu. Já taky ne. Vůbec to nedávám. Nemá, nejde tam někde medzi. Když
tanku benzínku. To by bylo. Já vůbec nevím, jak jsme to dali. Tady je AKčko. Furt nemám Aldičku. Žádný ty bandáže a tak. Hej, Dekle, jedem asi, ne? Jo, sedem na ně. Pojď a jen říct. My jsme na ty byli tak hrozně a jo, jsme na ty měli. Nevezmeme loď? To je nápad. Musíme asi z druhé strany, nebo dáme to. To je strašně daleko. Zkuste loď najít. Já bych šla do lodi. Kam jsi to zhodil tu značku? Tady je skuter. Bacha jo, tady nás minule někdo vyndal. Hej, nezavírej mě před rybou. Tak vole, když mi tam lezeš, tak se nedív, kurva. Hej, ale ty jsi to s tou, úplně rozbil s tou lékárničkou, to jsem nečekal, vole, že ho máš, vole. To no vidíme. Těstí jako vado. Tady pojď sem, tady máš další. Vyleží. Jo, dík. Awesome. Našli jste loď? Člon. Super. Já jsem zaparkoval přímo až na pláž, tak až pak vyskoč. Nemáš bandáž ještě, půjč mi bandáž jednu. Počkej, mám jednu. Ještě dej mi energet, please, jeden. Máš? Jo, nic nedám, ale mě málo. No, to dobré. Tak vole, mám 4 bandáže a jeden painkiller. Hej, tak to nechápu, jak jsme dali, ty vole. Hej, fakt to jako doteď to fakt nedávám vůbec, jako jak jsme to rozchodili tady toto. Konečná. A jdem do zóny na druhou stranu. Kam valíte? Jedem za ním autem nebo jdem pěchat? Jo, když si vem auto, asi beru buginu tady. Okay. A kam jedem? Já brzo umřu, já to cítím. Ne, já mám zvláštní. Hele, když jsme to dojeli až sem, což je halusem prase. Počkej, a tam ještě? Hej, já jsem si proplouč. Nechle, please. Prostě, please. Já jsem omylem vyskočil z auta, vole. Jako skroknul sám. Jo, já jsem skočil z auta a ono mě přelítlo. Ty vole. A proč skáčeš z auta? Protože jsem už brzdil a nějak jsem umyl zmáčk F-ko. A jo, omylem F-ko. Nijak. Nějak. Víte zase šit člověk hovado, vole, to mě poser, ty vole. A nebudu nic dělat, dokud nebude posledních 5 lidí, vole. Jo no. Nemáš nějakou lékárnu ještě, Dekle? Ne, už bohužel. Jo, já jsem našel, dobrý, uf. Já budu opatrnej teďka hodně. Našel jsem naštěstí lékárničko, že je to dobrý. Drevka. Ten most z druhé a druhé straně tady. Už to tady necháme, ne? Já bych se normálně pomalu plížil toho zónu a prostě dokud. Nemáte jenom čtverkovýho skoupa pro mě? Potřebuje někdo čtverkovýho skoupa krom koně? Já? Já se ho vezmu teda. Já bych potřebovala pětkový náboje. Dík. Alzi. Já to vždycky zkusím. Já to vždycky zkusím a dostanu, vole.
Děkuji. A ještě Red Dot bych potřeboval. Za... Pojď sem ke mně, koňu, pojď sem. Já mám takovou krásnou věc, kulka si tomu říká, ti udám. OK. Dej. Jo? No. Kdybych nechtěl prozradit, tak vystřelím ti do té nohy. Co je lepší na dálku? M16? M4? A nebo AKM-ko? No. M16. Ona ta M16 má nejrychlejší kulku, jako lidi. Tohle je M416. No tak to je lepší, to je M416. Co cokoliv na dálku je lepší než AKáčko. OK. Těch AR-ek, prostě to je... Jasně, jasně. To je pravda. Hej, ty vole, top 23 dneska nám to nějak jde, ty úplně haluzí, ty. Jo, protože jsme někoho nepotkali. No ale já už jsem byl mám 3x nebo 4x mrtvej, jo. Uvidíme, co udělá zóna, když tak vezmeme ty auta, my tam naprčíme jak pán. Ale to dám na YouTube, protože to stojí za to taková šičou, ty vole. A před náma střelba. To je daleko strašný. Hej, borec plave, na 55 se v mořu plave. Bez prdele tam plave. Asi ho dáme, ne? 55? Paso tam. Já ho nevidím. Byli jsme. Budu muset někde vylíst. Ah, už vidím. On pak hodil snake'a, au. Hej, bacha, ještě SSEčko nám dám, SSEčko. Aha. Jo, jak mě můžou trefovat takhle? Já nejsou vůbec vidět, může mi někdo zdvihnout, no? Byli to vodní. Jo, to jsou furt vodní z té pláže. Hej, možná jsem se obětoval, to pro tebe. A teda nemá se čím léčit, ale pohoda. Já ti mám dvě bandáři, ti můžu dát. Máš to na zemi. Nevidím toho tým baráku, nevím co dělá. Tady jsme tým sniperů, píše Marek. Hej, já tam asi hodím snakea, vole, tady. Asi bych šel do zóny, to mě vysral. To jsme tři za jedním stromem. Že tady není žádný jiný? A... Hej, zvednete mě, please. Aha. Ne. Už není potřeba. Au. Jsme tam vlastně. To je šíčko, ty vole. Ne, může mi někdo říct, jak mě trefuje tím karem, jsou za stromem. Nebios. Jednou jsem tě hitla já, protože jsi mi tam vlazl. No to já vím, že jsem dostal headshot, úplně brutální. Headshot. Vědně, ne headshot. Ty zóna vám pojede. Hitla jsem ho asi, nebo ty. No dušen určitě ne. To z auta je pryč, nebo to zběhne. Dobře, zelenka, vole, dobře. Ale mám HPčka, takže. Dobře, zelenka, dobře, to posolil. Pojďte do auta, jedem. Já běžím. Beru buginu. Já se můžu. Pojď, jo, jo, jo. Dobře, vím. Vyšel, vole, úplně ani neví jak, vole. Tady zastavíme, tady. Nemáte někdo lékárničku? Já myslím, že to je teďka nedostatkový zboží. Já nemám žádnou lékárnu, nic. Já nemám nic jako, vůbec. Mám bandáže, vám dám. Duša nepotřebuji. Patně, nechce chodit už. Já potřebuji, Duša ne. No já teď nechci stát s dvoma HPčkama. Aha, nemám vestu ani, jo, super. Tady je udušená bandáž ještě 4, tak si to vemte někdo. Zamrli to ti frajeři tam, co se tam takhle nedoplavali.
Tož budou mrtví teďka, podle mě jsme jim hodně obrali. Teď jste přežili taky zase, ani nevíte jak, ty vole. Jo, jdou nám dozadu, vole. Na 20. A kolika? Na 20. Za stromem. Teďka na 300 pade. Jsou okolo zóny, tady. Posledně za stromem tam. Na 15 za stromem, na 15 za stromem, těsně u zóny. Je tam, vidíš ho zlo. Jo, je tam. On není knokle? Nice. Je mrtvej. Super, jo, sisi, dobře. Byl knokle, ne, se plazil. To znamená, že to musí být ještě jeden. On valil Snakea bez tak. Ne, šel po čtyřech. Pojď se si na moje lékárny. Dobrý nápad. Zóna, 10 vteřin máte. Já bych valil do zóny. U hory se to tam mydlí. Mám auto a jeď do zóny. Nevíte, proč jsem v té panice vzal, prostě v tom můžeš na sniper, když žádného nemám. Že panik? Ne, ty vole, oko mi žijem, toto je taková epická hra. To je vole, my s Deklem já vůbec nevím, že jsme se dostali tak daleko, ty vole. Já asi umřu. Nevím, odkud mě šije vůbec. To je ze 110 někde. Pak, vole, nevím pičo odkud, vole. To se pak podívám, ale to fakt nechápu odkud. Může být někde z vrchu, tam z hory třeba, víš? Ne, já jsem si stopnul, tak jsem to dostával. Aha, vidím ho, na levou duša, ne? Zastavu já jsem vás viděl. Máš vestu? Nemám, mě ho zničili. To je dement, vole. Jak tam bylo, vole? Nebo on už je duša, ne? Jako já nevím, já jsem dostával ani tady ze zadu, jak je teď duša, tak furt jsem dostal, je tam další. Jestli ti musím dát pořádek, vole. Duša, nebyl tam ještě jeden, jak tam zabil to... Teď to tam jsou, vole, pořádek batom, ty vole. Ticho, ježiši, já jsem ve stresu, když ani mluvíte. Ty vole, 4. M16, ta je nejlepší, no. Už může mi někdo říct, že jsem ho ani jedno netrefil?